Takže lidi, víte dnešního videa. Dneska si rozbalíme tady k TikTok minifigurky Spider-Man a schválně teda, co nám padne, tak dáme si kamenůžky, kdo začne. Kamenůžky, papír, teď. Stříhám teď já. Tak. Doufám, že tam padne něco dobrýho. Já bych se chtěl tady tohodle, jak má toho malého ohnivého v ruce. Co to je? Je tady nějaký fialový. To je který? Počkat však. A jo, to je jiný než jen. Taky jsem se zmotený, já nevím, že to je jiný než na tu pláku. Tady tak já mám tady tentok. Napište mě do komentáře, jestli se vám tahle minifigurka líbí. A jestli máme točit další takovýhle videa. A ještě teď ty rozbal si toto. Tady tohoto, Sun Spider. Jsou berle. Tady dívej tento Sun Spider. Tak máme tyto dva, no. Takhle ta vstavička tady vypadá. Takhle to vypadá, to je hodně pěkná. To má berle, šiltovku. To je, jmenuje se to Sun Spider. A ta moje se jmenuje Spider Bite. A je to jako, že ona má takovou nějakou svítivou knížku, nebo co to je. A můžete jí dát takovou hlavu s nějakou helmou. A nebo jí můžete dát takhle jako vlasy normálně. Tak uvidíme se u dalšího videa. Čau.